Takže zdravím všechny a vidíte dobré dalšího dílu Present Boss, opět děkuji za všechno podporu minulého dílu. Jestli byste chtěli vidět nějaký pokračování, tak určitě můžete zanechat i like, budu se tam moc vážit. Každopádně už to nechci zdržovat. Víte k týhle prdeli, to je skvělý, že mi tady tohle říkáš, kámo, fakt se toho moc vážím. To, že jsem viděl zase opět ty všechny filmy, ano, všechno jsem to viděl. Myslím si, že to nemusíme dále zdržovat. Jo, jasně, když bude špatně, tak vždycky podřídeš našeho kamaráda, když bude mě se na mě usmívat, ty tak tady tě roztomilej. Nepiš se, dělej, doufám, že to dělá radost. Dělá ti to radost, mě to dělá radost! Ne, já si sraduji, že bude si tak strašně oblapám, ne, tady máš zase. Pojď nahoru, jsi můj roztomilčkej. Tak já možná s týhle rymagoři, nejsem si úplně jistý, ale jdeme nadále, jo, jasný, takže... O, ne, ty nechci pouštět! Okej, tak jo, kde mám dalšího? Je, vítej zpátky, synu číslo dvě. Určitě seš velice zajímavý. Okej, takže tentokrát nemám stůl, ale místo toho mám tady tohle. To je naprosto skvělý. Nevím, jestli je to úplně to, co jsem chtěl. Ok, jedna věc, což je dobré, že můžu udělat dvě šíši hned takhle. To se tady budu se celou dobu zohýbat. Ježiši, co si sakra myslíte, že má takovou fyzičku? Oh, dobrý, už jsem se nějak rozdejchal, takže asi jdeme přímo na noc, jo, ale teď to bude fakt divný, protože tady jsou schody nahoru, takže nejspíš ty strážci budou aj chodit trochu jako na random. Dobrá, ježišmarja. Já už jsem fakt na tohle moc starý. Ok, tak pojďme. No jo. Jdeme to všechno naplnit, to je skvělé. What the fuck, není to náhodou další můj kámoš nebo něco takového? Já jsem si hodně jistý, že... Počkat, zavřeme to flaškou, myslíte, že je to špatný nápad? Ok, tak jo. Já tady fakt nemám žádný odložný prostor. To je fakt na hovno tady tohle, já si přiznám, že není úplně nejlepší řešení situace. Ok, tak jo. Očividně, tady je všechno v pohodě. Hej, to je fakt divný. Ježišmarja, tak já jsem mám zakopil kabel. To je fakt divný. Lidi, můžete mi vysvětlit, proč tady takhle všichni jsou, jako že je to chill, jako že nic nebude? O, podívejte na to, tam dole je nejspíš nějaká jídelna nebo něco takového. Zajímavé. Nevím, jestli to úplně informace, kterou já potřebuji vědět, dobře, že jsem celou dobu tady jenom zase kletí a podělám nic. Oh, ahoj. Ahoj. OK, dobrá. Jo, očividně ty už seš, what the fuck? Kam, já jsem vůbec neslyšel. Lidi, vyslyšeli jste ho? Hej, tohle mě trochu zdravotně. Takže on tady vždycky takhle pobíhá, jo. Ale očividně asi nejde po mně. Dobrý. Dobrá, šel teďka dolů. Maria, tohle ty byla fakt čistě. To už není taková ta stará hodná paní z knihovny. Dobrá, takže udělali jsme dvě dýmky a to je úplně všechno, co můžu teďka udělat. Jako bohužel nemám vůbec žádný další peníze. Podle mě tady tohle už má být jako fakt těžký vězení, takže předpokládám, že to nebude úplně fanfárový. Ej, zase ten stejný týpek. Ježíš Maria, jak si vždycky se mu skončíš ve vězení zase ty. To je celkem zajímavé, nevím, jestli to chci vědět. Dobrá, takže bohužel nemůžeš teďka tě jakýmkoliv způsobem uspokojit. Což znělo fakt divně, nechápu, jsem to takhle řekl. Každopádně, myslím si, že můžu prodat tady tohle. Máme 36, OK. Prodáme obě? Já nevím. Podíváme se první, kolik stojí stůl, protože já bez stolu nebudu existovat. Kde je můj stůl? Kamo, já bez toho stolu nechci tady být. Já to mám všechno loklý, tak to je pěkně v prdeli. Hej, neříkejte mi, že já budu dělat bez stolu. Počkej, tak to nějak vymyslíme, dáme tady ještě něco. Můžeme si koupit tohle, OK. Můžeme to dát na zeď, to je nějaký poster. Jo, tady to je deska. Ježiš, já nevím číst, OK, tak to je v pohodě, takže zase koupíme materiály, ukaž, co si můžeme tady koupit. OK, takže tady vůbec nebude tabák, to je dobrý náhodou, protože jsem rád, že už to není to samý, to stejný jako minule. Nevím, co všeho můžeme tohle, nebo co tady můžeme vykraftit díky tomuhle, ale budu předpokládat, že je to něco užitečného. Dobrá, každopádně na začátek nebudeme nic riskovat. Ty, vole, to stojí 17, fuj. Dobrá, vy si myslíte, jakože kradu? Dobrá, jako všechno je úplně extrémně předražený, takže spíš se cashoutnem ty penízky. Wow, wait, what? Jo, jasný, tohle jsou ty starý kontejnery, takže to do toho asi nejspíš budu muset dát všechny ty věci. OK, takže tohle všechno dáme teďka na zem, tady budeme možná chvilku mít hůku bordel, protože tohle musíme všechno dát. Jo, tady tohle podržíme, tak a dáme si tam sem náš milovaný stol. Jo, tohle je, tohle je, ježišmarja, OK, dobře. Jo, jasný, tady je ten můj stůl, ježiš, díky bohu. O, můj bože, ty jsi tak chyběl v mém životě. OK, takže to dáme takhle, super, a tebe dáme přesně Ne, ty půjdeš nahoru, OK, ty půjdeš nahoru, ty jeden. Proč nemůžu tě chytnout? Jo, už. Ježiš, ty musíš vždycky zalít do takových otvůrků. Tak, přesně, na tady pěkně dokonale. Takže tebe ještě otevřeme tady, oh, počkat, víte co, musí to být jak ve filmech, prostě takhle otevřeme ten šuplík a tady budou ty penízky pěkně úplně všude, oh, to je okay. Takže tohle teďka stojí 15, takže se vezmeme jednu a nic na čeho si bohužel koupit nemůžeme, protože nemáme za to penízky, takže dej mi moje penízky zpátky, dej mi moji flašku, kterou tentokrát dám nějak dobře a nějak šikovně, abych ji nestratil, jo, díky bohu, tady tohle ještě můžeme vzít,
musí nám to padat fakt na zem. Ok, tak jo, dáme back, odejdeme a jdeme přímo na noc. Doufám, že jsem tady vůbec nic nenechal, mělo by to být všechno v pohodě. Ten plakát je krásný, že jo? Musíte to uznat, lidi, je to fakt dobrý. Ok, dobrá. Takže první věc, kterou uděláme, je, že samozřejmě tady ho napustíme. Uděláme z toho cider. Víte co, já zkusím zaexperimentovat. Zkusím něco udělat s těma kartonama. Já se přiznám, že já úplně teďka nevím. Jo, já nemůžu. Jo, takže tady hledáme zpátky. A co jako s tím můžeme udělat? Mám to naplnit? Myslíte, že to bude to? Ten ta věc, která se má dělat? What the fuck? Je to ono nebo ne? Já nevím, jestli dělám vůbec něco správně. Je, čau! Jak se má? Dobrý, pojď, paní, tady je všechno v pořádku. Ok, očividně to teďka už plný, nebo není? Já vůbec nevím. Hej, mám třeba toto tady jablko? What? Zmizlo to tam? Hej, tohle by mě fakt zajímalo. Ok, jako já chápu, z toho jsem asi dělat mošt nebo něco takový, ale nevím, jestli jsem to dostatečně zalil. Jako je to mokrý, asi je to dostatečně zlatý. A teďka jako s tím musím takhle zčerchat nebo něco takového? Co s tím mám dělat? No to mám nechat vyzrát? Hej, tohle je pro mě jedna. Tohle je špatné. Ty vole, dobrý v pohodě. Ježišmarja. Ok, tohle bylo možná trošičku close, ale nebudeme samozřejmě na to nebudeme o tom přemýšlet. To hlavně nesmí spadnout dolů. Lidi, nevím, jestli se to uvědomujete. Mě to prostě nesmí spadnout dolů. Tak pojďme, rychle, dělej. Oh, konečně. Tak jo, štěch, rychle, shake it. Dobrý, tak já zavírám, ne, ono se dostal zabuguje, mě to úplně jasný, dobrý, takhle, dobrá, se to teďka rozabuguje, mám to všechno, jdeme na den, schválně, jestli jsem schopen prodat ten karton s tím jablíčkem a něco z toho získat. Ok, 59. den mimochodem, už tuhle hru hraju fakt sakra dlouho, nevím, jestli se bych se tím měl úplně vychloubat. Ok, ale každopádně, ještě tady tohle nemám ready, já chápu, potřebuji udělat juice. Potřebuji alkohol nějaký. A co když tady tohle prodám, jako, myslíte, že to jako má takhle být, nebo, wow. OK, jo jasný, není tohle náhodou jako na schovávání něčeho, já tohle asi reálně teďka moc nepotřebuji. Ono to nejspíš je jenom nějaká úschovna. OK, takže potřebujeme šíšu a juice, takže musíme koupit hlavně hodně flašek. Flašky jsou největší problém v týmhle biznesu. Můžeme říct, každý den můžeme koupit jenom jednu flašku, to si děláte ze mě prdel. To není úplně nejlepší. To vám nebudu vám kecat, ale asi myslím si, že v týhle hře budeme mít... Ne. Ježišmarja, o díky bohu, to je úplně... O ne! Ne, počkat, jo, já to můžu zduchnout, počkat, já to můžu využít. Já využiju ty zbylý penízky a dostanu to do pozice, kde to prtele. Ne, okej, dobrý, já mám záchranný plán, já mám plán B. Okej, tak pojď ke mně. Jo, to je ono, teď už tě mám, lásku, dobrý. Tak jo, mám úplně všechny, tak zalez dovnitř. A už nevlízeš, sakra, ježišmarja, těch peněz mám až moc teďka, já se to trochu přiznám. Jo, tady mám to druhý jablíčko, what the fuck, co tady dělá, proboha. Ok, zavřeme tebe, už nepotřebujeme tím pádem, takže čus, vrať se prosím tě, až budeš mě trochu víc flašek, protože teďka momentálně nemám vůbec jít. Dobrá, každopádně jdeme zpátky na naši tradiční recepturu, kterou samozřejmě známe už stovky let. Tak pojďme. On se vždycky spovne ten jeden týpek. To mě trochu vždycky znervózňuje, dobrý. Pojďme rychle. Ok, rovnou skipujeme na den, protože tady nemáme co jiného dělat upřímně. Já mám jenom spoustu peněz a mám vždycky jenom jednu flašku. Jelikož celá ta hra se bude otočit okolo toho, že budu kupovat více flašek, tak se nechám překvapit. Mimochodem lidi, můžete mi klidně napsat, co znamenají přesně ty kartony, který tady tenhle týpek nabízí. Protože já mám takový špatný pocit, že to má nějaký hlubší využití. Ale myslím si, že jenom v tom můžeme schovávat nějaký věci, třeba jako jablíčka. To stojí. Kámo. Počkat, tohle se mi vůbec nelíbí, že to stojí tolik. Hej, nemůžu ti s něčím udělat radost, jo, můžu. Super, takže co mě teďka dáš? 3 jablíčka. To je všechno. No jo, tak dobře, zrovna jablíčka tam šupneme teda, takže teďka potřebuješ alkohol, že? Alkohol a tady potřebuješ vodní dýmku. Takže potřebujeme flašky prostě nakoupit, já to chápu. Ale nevím, jestli úplně mám 42 u sebe. Já nevím, jestli reálně mám, já nemám ani na jednu flašku. Ok, lidi, tak teďka jsme se ponořili do pěkných hoven. Protože já reálně nemůžu složit ani... Wait, what? Ježíš, díky bohu. O, můj bože, já jsem se už úplně teďka leknul. Já jsem se úplně lekl, že už nemám dost. Hej, mě to musí vždycky padat... To je totiž, že ono to padá na tu hranu tady. Ono to vždycky padne potom blbě. A já nemám s tím co dělat. Dobře, takže teďka reálně nejlepší, co můžu udělat, je udělat ten jeden alkohol. Takže skipujeme na noc, nebo spíš na den. Ale já nemám peníze. To je další problém. Já potřebuji reálně.
teďka si vydělat nějaký penízky a potom teprve můžu, dejme tomu, uvažovat o tom, že tady budem dělat nějaký hlubší biznes s tím týpkem. Jako nejlepší by bylo pro nás zvednout se tu reputaci, no, ale víte, co uděláme teďka? Myslím si, že úplně nejjednodušší by bylo já tu šíšu, protože to je takový basic, za to dostaneme spoustu penízků. Na alkohol bychom museli čekat jeden den, na co se mi vůbec nechce a juice taky nechci dělat, protože si myslím, že je to škoda. Je to škoda jablíček, který teďka můžeme využít. Jeda, tak pojďme, dobrá, super. Jo, teď je to úplně brutálně pomalý progres, já se to přiznám, akorát ono tady nejde moc něčeho dělat. Dobrá, vytáhneme si naše penízky, já se tady samozřejmě připravím, už tam žádný bych neměl mít. Tak jo, a všechno mu tam nasypeme a schválně co, že můžeme z toho koupit, doufám, že z toho můžeme koupit trochu víc flašek, protože minule, jak jste mě tam dali jednu flašku, já mám pocit, ty je to ještě dražší, kámo, ty mě fakt neděláš radost. No vůbec mi neděláš radost. Okej, okay, tak mi to dej. Dobrý, tak teďka uděláme asi další juice a rovnou ho zase prodáme, protože nemáme vůbec nic jináčího, krát máme kupu peněz. Musíme ty penízky nějak proměnit ve více peněz, aby jsme mohli tady mít pořádný business. Tak jo, hotovo, je jablečný juice hotový, takže jdeme rovnou na další den. To brutálně teďka skipujeme. Tak a hop, dobrá. Takže, tohle jediný je trošičku nepraktický, ale lidi, já bohužel teďka, jak se tam zabodlo, ne? Já si musím koupit něco jiného, buď šuplíky si koupím, anebo něco lepšího. Ježišmarja, co jsem to udělal, počkej, tak jo, zpátky. Dobrý, ono to naštěstí. Nice, teďka mě to normálně padá rovně, jako normálnímu člověku. Okej, dobře. Očividně jí to netankuje, že si tady míchám koktejlík, takže mi to tankovat taky nebude. Dobrý, tak jo, máme juicík. Hele, já to možná zavřu. Já se trošičku bojím tady, protože já nevím, jak to tady vypadá. Okej, dobrý, takže tam ti dva gardy jdou pryč, takže máme teďka chvilku volno. Máme pohov, takže jdeme ještě udělat. Uděláme ještě jeden jablečný džus. Ty mám fakt strašně moc jablek teďka. Myslím si, že bychom to měli trošičku využít. No víte co, uděláme alkohol. Já chci udělat do budoucna, já chci tady to trochu. Ty vole. Ty vole, proč říkáš, je tady tolik? Hej kámo, to je trošičku na hovno tady tohle. Okej, mě tohle úplně nedělá radost, kámo, tady to úplně hard. Ty by se s tím vůbec neštvete. Musíte mě tak moc kontrolovat, co sakra proti vám, co jsem vám udělal. Já jsem mírumilovný člověk. Dobrý, všechno máme teďka připravený. Ježíš, ten alkohol, to je krása. Ježíš, ten by úplně tato vypadá tak, no, i když ten vršek vypadá úplně pěkně, ale podívejte, počkat. Počkej, ne, tady jsou jenom dva ksichty, zbytek nepotřebuje žádný. To bude vždycky takhle jako na dobré štěstí, aby jsme měli. Dobrý, jak se podíváme na práce, tuhle práci už můžeme odezadat, jestli se nemýlím. Další dáreček, já miluju dárečky. Můžeme teďka udělat dort? Počkej, to si děláte prdel. Dort, to znamená co, jakože, že budu fakt jako legit umět kraftit dort? Tohle zní jako celkem zajímavá věc. Co je tady tohle? Takže misky jsou teďka dostupný, cookies jsou teďka dostupný. A je dostupný ještě. Dobře, ještě počkej, nemusím teda vylovit. Podíváme se teda na tutoriály. Tyjo, tak tohle není vůbec špatné. Počkat, ježišmarja. Dobrý, musím to. Máme ještě poslední flašku, poslední záchrana. Jestli teďka tohle failneme, teď nás extrémně naštvu. Tohle fakt není úplně příjemná situace, ve které momentálně jsem. Já opravdu musím ten vibe příště trochu synknout lépe. Jo. To je ona. Tak. Dobrý, máme všechno. Takže podíváme se ještě na ty tutoriály. Mě fakt zajímalo, jak to teďka bude vypadat. Jo, takže budeme teďka píct, jak se dostat pryč z vězení. To je skvělé. Ježiš, čau kamaráde, mám tě moc rád, ale musíš jít sem. Dobrý. Ne, sakra. Okej, jo, já to chápu. Ahoj. Jo, jasný. Koláž je důležitý, protože si to můžeme pašovat různý věci. A naštěstí není koláž tak těžký na kraftění. Dobrá, takže teďka, jo, do misky musíme, tyjo, lidi, děláme teďka kuchačku nebo hrajeme Prison Blast, co tohle sakra je, jako, můžete mi to vysvětlit? Dobrý, takže teďka tohle dáme a musíme nejspíš do toho do vajíčka typuju, já, jestli to dává jako smysl aspoň trochu, kde máme vajíčka, máme tady vůbec nějaký vajíčka? Čiže tohle jablíčko, takže do toho dáme jablíčko, tohle dáme taky jablíčko, tohle nedáme nic, protože tam něco z nějakého důvodu je, co tam sakra je. A jo, dobrý, a co teďka s tím? Jo, jasný, takže teďka zamícháme, jo, musíme s tím trochu zašejkovat, jo, jo, jasný, musíme to trochu spackovat, ty vole, jako, je to zajímavé, takže co teď? Jo, jasný, zaštěrchat s tím, co se stalo? Co je tady tohle? Ne, lidi, já to nemůžu, jo, díky bohu, můžu to vzít, dobře, takže teď musíme, my budeme fakt pít. Tak tohle je dokonalý, lidi, tohle je všechno, co já jsem chtěl v mém životě dělat. A máme to! Jo, takže musíme to dát na 30 vteřin do pece. Jo, takže takhle. A teďka, a jak to mám jako tady tohle udělat?
Jo, takhle, jo, jasný, jasný. Ty vole, co to fakt tam dělá? Oh shit, takže musíme počkat 30 vteřin. A potom budeme v pohodě, ale to bude blbý, myslíte, že Kárdi uvidí, že budeme pít dort? Já doufám, že ne. Jo, mimochodem, vy jste tam. Já úplně přestávám se tady orientovat, tady je to vždycky teď divný. Vy jste tady na téhle straně, takže já bych mohl spíš mluvit na vás. OK. Dobrá, takže musím teďka čekat chvilku. Ještě 30 vteřin. Tak co, už to je? Ne, ještě to není. Dobrá, abych neměl na to šahače. Necháme to. Ježišmarja. OK, dobrý, mám to sežrat. Ne, já jsem to chtěl sežrat. Proč to nemůžu sežrat? Dobrý, ještě tady jsou sušenky, které si můžeme naučit kraftit. To je ultimátní cesta se dostat ven. Já to chápu, kdo by neměl rád sušenku. Sušenky jsou kokain pro starý. To je pěkně řečeno, to je opravdu pěkně řečeno. Jo, jasný, takže teďka. Jo, uděláme úplně to stejný, že? Že tohle musíme do toho dát vodou. Já to chápu celkem, takže já si tenkrát tam dám jenom dvě jablíčka. Jo, ale budu muset koupit mikrovlnku. Nebo jako je, musím uznat, že je celkem zajímavé. Jo, jasný, takže teďka takhle. A musíme zase udělat úplně to stejný co minule. Tak pojďme. Nebo ne? Jo, jasný, takhle. Oh shit. OK, takže z dvou jablíček očividně vznikají. Počkej, mám to tam. To je možná trošičku problém. Ono se tam. What the fuck? OK, a možná jsem to tam neměl dát i s tou miskou. Ježišma, OK. Neřešte to, prosím vás, to je všechno naprosto v pořádku. Dobrý, takže teďka mám cookies, takže musíme dát do pece. Jo, je. Takže teďka to zapneme. Jenom to musíme tam pořád normat. Jo, tak pojď. Dobrý, ono to udrží, ono je to v pohodě lidi, nebojte. No ono to v pohodě, musíme akorát tam dát na 30 vteřin. Dobrý, myslím si, že jsme úplně v pořádku tady. Není tady samozřejmě důvod se obávat, že by jsem něco dělal blbě. Ej, dali jsme to! Oh yes! Dobrý no, takže teďka můžeme dělat sušenky. OK, každopádně tohle nebylo oficiálně všechno, takže díky moc, že jste se dívali, jestli vám to líbilo, nebo jestli jste chtěli vidět, dejme tomu v budoucnu víc. Tak určitě můžete zanechat like, budu se to moc vážit, můžete zanechat i odběr tady dole. Ale ještě to díky, že jste přišli do dobrýho konce a budu se opět nahát, že vašeho videa. Tady zatím, čau!